Tak, to se asi poslední. Na tom mostě byj připravená a stát. No, tak to jsem vůbec netušila, že tam no, je. No, já taky ne. Ale jo, tak nějaký tam budeme. To je krásný, novější V2. Novější V2. Jo, promiň. Sádci, aby jsme nebyli v sobě. Díky. Mirek měl tu Míšu no. S tím pudlíkem, nebo co to no. Bylo? Bišonek? Jo. Byla hezká holka taky, vysoká, štíhlá. Nějaký Magor, který se nechal strhnout. Jo.